Čau. A pěkný večer. Lukáš, já jsem Honza. A já jsem Vítě. Vítu, my jsme vás chtěli pozvat na naši událost, které vám nic řekne Honza. Ahoj. Takže chtěli bychom vás pozvat na událost roku 2013. Kapela Cookies natáčí svůj nový videoklip. Bude to 23. listopadu v Přerově. Na všichni se těšíme, doufám, že dorazíte. Přečtěte si událost. Přečtěte si událost. Správně. Neudalost. Přečtěte si informace. Pošlete nám e-mail a doražte Přerova. Určitě všichni dojdete, bude to party jako svině. Těším se na vás. Já, Vítěz.